Pokud je potřeba zakrýt nějaké nedostatky, kruhy pod očima, tak teď přichází na řadu takzvaný cover cream. Tímhle tím krásně doladíte všechno, co je potřeba. Ideální je dávat ho až na make-up, protože make-up sám o sobě už hodně může skrýt, takže je zbytečný si tam vytvářet vrstvy. A ideální nanášení je štětcem. Štětec na korektor je vlastně syntetický. Vlastně všechny ty štětce, které jsou na krémové věci, ať už je to štětec na make-up nebo na korektor, tak upřednostňuji tam spíš syntetiku, protože se líp bude čistit. Tak. Hrotem štětce malinko nanesete a prstama si pomůžete rozklepnout. Tak všechno to, co chceme skrýt, ať už jsou to pupínky nebo pigmentové skvrny, všechno tím krásně srovnáte. A zase platí nanášet velmi malé množství, přidat se dá vždycky. Tak. Tak můžeme lehonkým tahem pod oči a třetím nebo čtvrtým prstem, ideálně čtvrtým, protože tady máme nejjemnější kůži, ten prst je nejméně používaný. Tak, rozklepneme. A funguje to taky jako báze pod oční stíny, takže zase velmi malé množství. Srovnáme barvu víčka, někdy ty víčka můžou být probarvené, ať jsou tam žilky do červená nebo do fialová, nebo můžou být zašedlý. A pokud bychom to nasjednotili, nebude tam vidět pořádně třeba světlý stín a hlavně ani ty stíny nebudou dobře držet, takže určitě nepodceňovat.